chytala jsem to videa a to Ice Bucket Challenge, akorát, že já jsem si nevzal studenou vodu, mám tady normálně vlažnou, nechci být nemocný, protože jsem si to dost potrpěl a jdu na to. Mám tu v tomhle vodu a já to trošku musím vědět. Moc teplo. 3, 2. Ne, já budu takhle. Mám kýbou, takže 3, 2, 1. Takže díky, se zkoukne toto video a pokud se ti video líbilo, nezapomeň na like a hlavně zima. To je jedno. A pokud se ti video líbilo, nezapomeň na like. Popřípadně nějaký koment nebo odběr, za to budu dát a nominuju nikoho, ano, protože už to dělali všichni totálně, takže čus.